Apropo sídlí v Jičíně. Naše služby najdete na třech místech. Denní stacionář a asistence v Soudné. Denní stacionář, sociální rehabilitace, asistence a dílny ve Vrchlického. A výtvarný ateliér i pro veřejnost taky tu. Máme krásnou zahradu Lípovku, o kterou se staráme. Apropo funguje už 25 let. Jsme velká organizace s více jak 50 zaměstnanci. Staráme se o 80 až 100 klientů, včetně jejich rodin. Naše náklady ročně činí 29 milionů. Jsme akční, jezdíme na pobyty. Máme dohled naší správní a dozorčí rady. Více informací najdete v naší výroční zprávě. Děkujeme a propo.